Opět je tu pořad Host dne a u nás je opět Martin Sedeke, starosta městské části Praha 11. Dobrý den. Dobrý den. Zajímal mě hrozně metropolitní plán. Vy jste měl výhradu i k tomu, jak je tvořen, ale já bych zůstal zatím na 11. Pojďme prosím jenom říct, jak moc on se do vašeho okolí propíše. Tak tam je ta lokalita na Jelenách, třeba jestli byste k tomu něco málo mohl říct. Tam je několik rovin problémů. Někdy podoba toho metropolitního plánu je taková, že umožňuje rozvoj, s kterými nesouhlasíme. Tak tam samozřejmě se budeme snažit prosadit takové připomínky, aby zejména intenzita zástavby nebo tlak na budování veřejné vybavenosti a tak dál, který vychází z toho metroplánu, byl v podobě, která vyhovuje představě městské části, to znamená někde, aby ta zástavba byla méně intenzivní, aby ten metropolitní plán předepisoval budování veřejné vybavenosti a tak dál a tak dál. A pak se můžeme bavit o některých konkrétních místech, což je například lokalita na Jelenách, kde to je obráceně. Kde to, co mě hrozně překvapilo, bylo to, že vlastně my jsme v rámci stávajícího územního plánu ten územní plán upravili způsobem, který odpovídá tomu, co se tam nyní děje. A ti, co dělali metropolitní plán, jak si zapomněli tyhle ty věci, které jsme dohodli a propsali nebo promítli do stávajícího územního plánu, je zapomněli propsat do toho metropolitního plánu. Takže ten metropolitní plán má podobu stávajícího územního plánu předtím, než se tam provedly ty změny. Mně osobně nedává smysl. Rozumím tomu, že ten problém nastává v tom, že když zpracováváte ten metropolitní plán, tak v určitém okamžiku byste měl říct stop, pokud jde o změny stávajícího územního plánu, protože jinak vy něco vytvoříte a mezi tím se vám změnil podklad, podle kterého to tvoříte. Ale to je problém, který mají řešit tvůrci toho metropolitního plánu. Jasně. Když se fakt podíváme do života na 11. Tam se ozývá třeba obavy ohledně zástavby kolem metra Rostily. Právě, že na Jelenách by měla zase vzniknout celá nová vlastně čtvrť, nebo jak to říct. Tak jak to hodnotíte? Ty zásahy, které se vás budou v budoucnu týkat? Já zrovna ty Jeleny hodnotím, že pokud se tam propíše to, jaká je teď poslední podoba územního plánu, že je to super, protože stávající územní plán, než jsme ho změnili, definoval tu funkci toho území jako nerušící výrobu, což v dnešní době znamená, že by tam vzniklo logistické centrum. Logiku to určitou má, je to hned vedle D1 nebo brněnské, ale pro mě jako obyvatele Prahy 11 je to naprosto neakceptovatelné. Logistické centrum 200 000 metrů čtvereční je gigantická hala Amazonu, do které budou najíždět stovky kamionů, což je něco, co prostě by naprosto devastovalo to okolí. Takže to, že jsme změnili stávající územní plán, takže tam vznikne nová městská čtvrť, je za mě velmi pozitivní vývoj. Daleko větší problém než ty dvě místa, které jste jmenoval, je okolí stanice metra Háje, kdy tvůrci metropolitního plánu tam předpokládali zástavbu, docela intenzivní zástavbu výškovými budovami. Musím říct, že to bylo příčinou mnoha mých střetů s tvůrci metropolitního plánu. Oni nakonec, abych jim nekřivdil, trochu ustoupili, takže místo 20, myslím, 4 pater, které tam byly původně, jsou tam dneska předpokládané budovy o výšce 16 pater, což mě tedy stále připadá ještě o 4 patra víc, než bych byl ochoten akceptovat, ale na druhou stranu to je lepší než 24. Takže je to nějaký kompromis, který se tam nakonec načrtl. Pokud jde o ty Rostily, já úplně si tak nemyslím, že je špatně to, co je tam napsané. Tam je zejména boj o podobu na takové té kruhové točně, tom autobusovém nádraží, co tam je, ale tam je třeba zdůraznit, že ten pozemek patří dopravnímu podniku. A já si neumím představit, že by dopravní podnik tam realizoval nějakou zástavbu, aniž by se bavil s námi jako s městskou částí, co se tam má postavit a hledal s námi dohodu. Je to přece jenom firma zřízená hlavním městem Prahou. A já naopak musím říci, že kdykoliv jsem cokoliv chtěl po dopravním podniku, já už ty lidi znám, Honzu Šurovskýho, jednoho z ředitelů, prostě Urbana a další, tak vždycky s nima byla dohoda a shoda na tom, že se musí najít prostě podobu, která vyhovuje jim i nám. Přesto se troufám tvrdit, že obecně platí, že když dojde na debatu s místními, co byste tady akceptovali, tak nejlépe nic, nechte to tak, jak to je. Je pro vás těžké tohleto komunikovat s veřejností, cokoliv se má vlastně změnit a významně to promluví do toho vizuálního, do té vizuální podoby městské části, ale i vlastně i do kvality života. Tak jak s nima komunikujete, jak ta debata u vás probíhá?
Já mám pocit, že trošičku podléháte tomu, co podléhá většina z nás, že když budete mít 100 lidí, 90 mlčí a 10 bude hlasitě protestovat, Mhm. tak si všichni myslíme, že protestují všichni, protože nevnímáme ty, co mlčí. Já v celé řadě protestů naprosto rozumím. Teď jsme tam měli 2 pokusy o přestavbu bývalých obchodních středisek, Chrpa, Slunečnice, a musím říct, že ty podoby, tak jak byly představeny, jsou pro mě taky neakceptovatelné. Ale v obecné rovině já vnímám město jako živý organismus. To znamená, to je něco, v čem žijí lidé a způsob života těch lidí se mění. To, jak já bydlím na Jižním Městě od roku 76 a to, jak žili mí rodiče i já, jak žila ta společnost v roce 76, je úplně jiný styl života, než žijou dnešní mladí. To, co jsem dělal já, když mi bylo 10, 15, 20, můj životní styl je úplně jiný. Tehdy byl, než dnešních 10letých, 15letých, 20letých. Což znamená podle mého názoru, že tak, jak se mění životní styl těch obyvatel, se musí měnit i podoba toho města, aby vlastně těm obyvatelům sloužila. Takže to je to, proč říkám, že město je živý organismus, který se neustále přetváří v souladu s potřebami jeho obyvatel, a nemyslím si, že by všichni obyvatelé městské části Praha 11 vnímali každou změnu, která se udělá, jako špatnou. Jo, souhlasím s tím, že vždycky se najde malá skupina obyvatel, který mají takzvaný NIMBY efekt, který říkají, jo, klidně stavte, jenom ne v mém okolí, což je v Praze těžké obecně a v České republice, která je jednou z nejhustěji obydlených zemí v Evropě, těžké i globálně. Takže za mě se snažím těm lidem to vysvětlovat. Někdy se mi to daří lépe, někdy se mi to daří méně, ale myslím si, že nakonec vždycky se nějaký konsenzus najde. Jak 11 zatěžuje zatím chybějící vlastně dostavba toho Pražského okruhu a jak vám uleví, až to všechno bude fungovat, kdybyste to měli jenom nastínit? No, já si myslím, že hrozně moc, i když se to nestaví na našem území. Ale vlastně jeden z problémů, který dneska máme, je ten, že kamiony nám jezdí na jižní spojku po bývalé D1, dneska brněnské, a pokud tam ráno jedete, tak víte, že, nebo přes den, kdykoliv, tak víte, že pravý jízdní pruh je zejména ve směru do centra neustále plný kamionů. Bohužel kamionáci nerespektují to, že do toho prostředního a levého pruhu by výjíždět neměli, takže častokrát se vám stane, že jsou i v tom prostředním pruhu. Výsledkem toho je, že když zhousne doprava, tak tam stojí kolona, která způsobuje to, že ta doprava je tam skolabovaná. No a na to reagují lidi, co jedou do Prahy, tím, že se to snaží objet a snaží se to objíždět přes Prahu 11. To znamená, ty tranzitní kanály, jeden vede, když pojedete od Uhříně Vsi, tak vede po výstavní mírového hnutí a tam pak najíždíte na Brněnskou někde v oblasti T-Mobileu, nebo tam už je to Květnové Vítězství, jestli se nepletu. Druhá možnost je, že to objíždíte kolem Vídeňský, kolem vysokoškolských kolejí dolů přes Rostily. Třetí možnost je, což tam je to ráno úplně skolabovaný, je, že když jedete přes újezd u Průhonic, tak ulicí ke Kateřinkám vyjíždíte na Opatovskou, kdy křižovatka ulic ke Kateřinkám a Opatovská ráno je zcela ucpaná, tam prostě taky stojíte. Ve chvíli, kdy se postaví 511, ty kamiony zmizí z té brněnské, tak my budeme velmi tlačit, aby byly udělané takové dopravní opatření, třeba semafory a podobně, které budou tlačit ten tranzit právě na tu uvolněnou brněnskou. A to samozřejmě strašně pomůže Praze 11, protože nebude ten tranzit přes nás. Ještě taková malá závěrečná otázka. Máte pocit, že s tím rozvojem technologií, digitalizací a s těmi možnostmi se ta komunální politika teď dělá přece jenom trochu lépe, nebo stále je to obrovská byrokratická zátěž a je to to, co musíte dennodenně nosit na svých zádech? Tam jsou dvě roviny. Pokud mluvíte o digitalizaci ve smyslu elektronických spisů, pohybu dokumentů a tak dál. Jestli je to mnohem jednodušší, takhle. Já přiznám se, že neumím úplně posoudit, já nejsem typický úředník. To byste se měl zeptat, nebo na tuhle otázku by byla nejlépe naše paní tajemnice, která má odpovědnost za chod našeho úřednického aparátu a ta by to posoudila nejlíp. Ale můj laický dojem, že jo, že ano, že určitě se to zjednodušuje. Teď spíš to nebudu říkat jako starosta, ale jako běžný uživatel, který komunikuje taky s úřady, tak samozřejmě třeba datová schránka pro mě jako fyzickou osobu je obrovský přínos, protože nechodím na poštu. Navíc mizí riziko takzvané fikce doručení, to znamená, že vám doručí nějaký dopis, který vy nedostanete do ruky, ale platí všechny lhůty, které v něm jsou. Takže z mého pohledu to přínos a pokrok určitě je. Má to ale jednu cenu, kterou platíme všichni a určitě to cítíte též, že to strašně zrychluje ten život.
protože toho najednou stihnete vyřídit daleko víc. Takže není to tak, bohužel, že vyřídíte toho víc, takže byste to vyřídil za kratší dobu a zbyde vám víc času pro své koníčky, zábavy, přátelé. Ne, ono se toho na vás ještě víc nahrne. Takže určitě to je efektivní, ale myslím si, a teď na to říkám ne jako starosta, ale jako normální občan, že to na nás všechny zvyšuje tlak, kolik toho za ten den musíme stihnout a že vlastně se ta rychlost toho našeho života strašně zrychlila. Děkuji, že jste si na nás opět udělal čas a mějte se krásně. Děkuji, bylo mi potěšení. A vám děkuji za pozornost.